Myslí, já jsem Flikr 47 a další videa. Dneska tady mám zase Traffic Rider, ale omlouvám se, že nevyšlo zase dlouhou dobu nevyšlo další video. Hrame se na taky teďka natočil video, nebo teďka někdy natočil video. Já jsem si musel, já vám to řeknu takhle. Bylo hodně učení jakoby na přírodovědu a tady to a málo jsem jezdil sem. Nebudu vám říkat kam. Ale prostě jsem neměl moc času, nechtěl jsem moc, ale teďka už jsem se nahnal nějaký čas, mám dost času do toho. A můžeme se na to pustit a jdeme na to. A opět se vám tady ještě řeknu, nebo řeknu vám to takhle a já nemůžu prostě jít na další hru. Nebo nemůžu jít po další misi, protože si musím vyšetřit na další motorku. 75 tisíc asi budu šetřit na mostovku. Já nevím, asi možná na tuhle, no, protože to nemá hezký fotku. Takže asi na tuto si budu šetřit. Tak to taky nemám moc hezký fotku. Pořád to nevidíte, ale co tam? Mám ještě tuto. Taková pomalejší, ale se vidí pořád tady to. Takže nejdou jiný kole, ale asi tak a asi tak a jdeme na to. Tak jo, jsem zpět a už se nám načítá hra. Tady to můžete vidět, že už to jede, nebudu vám do toho hrávat zvuk, abyste mě aspoň tak dobře slyšeli. No, mohl bych vám tam trochu dát zvuk. Čekajte. Je to moc. Třeba takhle. Ne, myslím, že budete slyšet, ale budu se to snažit nějak upravit, ano. Možná ještě dneska natočím jedno video, nevím ještě, ale spíš ne, možná. Nebo možná zase v pondělí a tak. A zatím budeme hrát jenom tady to. Nebo zatím, prostě zatím. A mě to se vyjel, a prostě jen do toho nebudu pětat, aby to se prostě uvíjeli. A asi tak no. Takže má super skvěl. Nevadí. Ne, to jsem nemusel dávat. Mluvím se za to kam, já to se stopnu. Tak, jsem tady. A jedeme. To není možný. Se toho video už bourám. No tam neslyšíte tolik jakoby něco tady to jakoby jakože když tukám to se tady přesně tím tomu neslyšíte moc. Já domov chci jedno to bude hodně slyšet. Hodně slyšet. Jak na tom. Tak mi zkouším třeba to slyšení. Tak, tady je to těch směru. Tak opravdu nic bylo. Tady se nám může kovat to dlouho. Teď vám to tam napadlo. Uuu, to tlení. Tak se domaloval. Co
Tady to by bylo asi poslední nebo dvě poslední kola. Asi to bylo konec. Pojď. Mluvám si za menší sekání. To nezvládná ta motorka. Kalagy. Třeba pojď kalagy. Malinko. Ty kláce. Snad se na to bude udělat Holandem, Mandla a asi tak nějak bouračka. Já se na vás budu možná, ne, ještě dáme jedno kolo, aby to bylo cute, very cute. Tak teďka pojedeme co nejrychlejc a no comment. Abych mi to chtěl dělat, tak to bude no comment. Já jsem se teda soucíval. Tak jo, já se na vás už teďka budu těšit dalšího videa. A no, já nevím, no, já se na vás budu těšit dalšího videa. A zatím...